Takže ahoj lidi, dneska tady budeme mít takové gymnastické videa z mojí Elčou. Tak a my jdeme na to, my si jdeme nachystat kladinu a za chvíli se vám ozvem. Lili, můžeš začít. Ještě budeme ráno, jak my se probudíme, tak ještě děláme hrazdu, ale teďka bych to neřešila, protože my to natáčíme večer, jsme tak blbé a jo, natáčíme to večer, ale to bude asi v dalším díle. Takže dejte like a odběr. A když tady bude 100 lajků, tak natočíme možná i 3. díl. Možná, ale to záleží na vás. Přesně a ještě jednou se omlouváme, máme tady opravdu blbé světlo a prostě natáčíme to u mě, takže máme postižené světlo, debilní, jakože to děláš. A kladinu máme domácí, takže je to také, jaké to je. Takže se na tom dělá opravdu všechno blbě a to, že děláme nějaké věci na tom vůbec, tak to už je. Takže zase někdy, tak čau.